Fakulta elektrotechniky a informatiky patří mezi největší a nejvýznamnější fakulty Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava. A i když patří mezi mladší fakulty, v roce 2021 slaví již 30 let své existence. Fakulta, dnes označovaná jako FEI, se zrodila 1. ledna 1991. A to rozdělením tehdejší fakulty strojní a elektrotechnické na 2 samostatné fakulty. K tomuto formálnímu kroku však předcházela historie spojená s elektrotechnikou a univerzitou samotnou. Předpokladem vzniku fakulty bylo samotné založení univerzity, ke kterému došlo již v roce 1849. Téměř o 50 let později, do roku 1895, se datují počátky výuky elektrotechniky na Vysoké škole báňské. Ty přinesl profesor fyziky a matematiky Josef Tojer, který do svých přednášek z fyziky zařadil statě o elektrické energii. Brzy na to začal elektrotechniku přednášet jako samostatný předmět. Následujících téměř 80 let se neslo v duchu organizačních změn, které přinášely stále větší důraz na oblast elektrotechniky, především však ve spojení s již zavedenými obory. S tímto obdobím jsou spjata jména jako Albert Bayer, Hans Gibic, Rudolf Čepek, Václav Vavřinec-Pošík, Jan Bašta nebo Vítězslav Vavřín. Další významnou osobností byl Vladimír Chůra, který se v roce 1959 stal vedoucím první samostatné katedry elektrotechniky, tenkrát ještě na fakultě báňského strojnictví. Významným rokem byl rok 1970, kdy se na univerzitě otevřel první samostatný elektrotechnický studijní obor – silnoproudá elektrotechnika. Toto byl významný krok k tomu, aby elektrotechnické zaměření nadále posilovalo a získávalo na významu. To dokazuje i skutečnost, že v roce 1977 se fakulta strojní přejmenovává na Fakultu strojní a elektrotechnickou. Pokud si vzpomínám tady na tato léta, zejména tedy od roku 1970, byli přijati první studenti, prvních 40 studentů na obor silnoproudá elektrotechnika. Pokud se týká jakéhosi osamostatnění oborů elektrotechnických, tak tyto vznikly až v roce 1977. Tehdy v roce 1977 byla vlastně překřtěna bývalá strojní fakulta na fakultu strojní a elektrotechnickou. Na této fakultě vznikly 3 zakládající obory, a sice na základě kateder. Katedra obecné a teoretické elektrotechniky, kterou vedl pan docent Šoral. Druhá byla katedra elektrických strojů a pohonů, kterou vedl pan profesor Keppert. A třetí katedra elektroenergetiky, kterou jsem měl tu čest vést já. Tak já jako proděkán fakulty jsem byl pověřen řízením a rozvojem elektrotechnických oborů těchto 3 kateder až do roku 1985. Následující roky byly ve znamení dělení stávajících a vzniku nových kateder, což v roce 1991 vedlo k rozdělení Fakulty strojní a elektrotechnické. Rok 1991 je tedy rok, který se považuje za začátek nové éry elektrotechniky na naší univerzitě. Tehdy ještě pod názvem Vysoká škola báňská v Ostravě. Historicky prvním děkanem Fakulty elektrotechniky se stal profesor Pavel Santarius. Tady to je jednoznačné, protože vlastně my jsme byli zakladateli fakulty, že jo. Takže největší úspěch fakulty je, že vznikla vůbec jako taková. Od svého vzniku do roku 1993 nesla fakulta pouze název elektrotechnická.
Nicméně s prudkým rozvojem oborů spjatých s informatikou došlo velmi rychle i k úpravě názvu, a to na současnou podobu Fakulta elektrotechniky a informatiky. No a pak už teda byla Fakulta elektrotechniky a samozřejmě dynamicky rozvíjející se informatika si to nenechala líbit, říkal, ne, my chceme už v názvu mít tu informatiku. Samozřejmě já jsem se stal po roce 89 rektorem, tak jsem měl proto plné pochopení a snažil jsem se, aby rozvoj těchto kateder měl prostě svoji prioritu. Vůbec nebylo to lehké, protože nebyly žádné laboratoře. Elektrotechnika bez laboratoří je nesmysl. Takže musím se dodatečně omluvit všem těm kolegům z ostatních fakult, že jsem se choval zcela nedemokraticky. Vzal jsem prostě vrátný a řekl jsem, vemte všechny klíče a chodili jsme po laboratořích. No a tam jsem dělal to, že jsem vždycky sáhl na tu skříň a když tam bylo tolik prachu, tak jsem poznal, že tam žádný pohyb není. A tak jsem prostě rozhodl nějakým takovým dekretem, že se bere té katedře, kde se nic nedělá, tato místnost a přiděluje se elektrofakultě. Čím jsme byli roztrkaní po celém tom areálu. No a tak se to dařilo. I ti lidi prostě najednou měli pocit, že se podílejí na vzniku něčeho nového, tak to dělali se zápalem. No a podařilo se toho dost. Roky 1991 až 2009 znamenaly pro fakultu výrazný růst a získávání na významu. V tomto období docházelo k intenzivnímu vývoji nejen ve složení a zaměření kateder, ale také ve výuce, vědě a výzkumu. Za těchto 18 let se ve vedení fakulty vystřídali děkani Pavel Santarius, Karel Chmelík a Ivo Vondrák. Na naší fakultě studovalo velice málo dívek, proto jsme hledali nějaký program, který by přilákal dívky, hlavně absolventky zdravotnických škol. Tím jsme začínali vlastně s lékařskou elektronikou, která se současně vyvinula v biomedicínské inženýrství. Já si myslím, že my jsme měli velmi těžké podmínky, protože jsme vznikali vlastně v době, kdy nebylo moc finančních prostředků. Tehdy to byla vlastně fakulta strojní a elektrotechnická, která se rozdělovala, že vznikala samostatná fakulta elektrotechniky. Já se přiznám, že jsem tam tehdy viděl ten nedostatek v tom, že tady chyběla informatika, takže jsme se skupinkou lidí vytvořili vlastně tu skupinu, která nějakým způsobem potom stála za tím, že tady informatické obory vznikly a bylo to dle mého názoru nesmírně náročné, protože jsme se museli nějakým způsobem prosadit v tom okolním světě a nejen v České republice, i mimo ní. A já jsem rád, že se to podařilo. Myslím si, že teďka ty obory, které tady máme na fakultě, a tím nemyslím jenom ty informatické, a všechny ostatní jsou skutečně ty, které jsou špičkové, jsou žádané a já si troufám říci, že na nich bude stát i budoucnost tohoto kraje. Náročná fáze dospívání pak vyvrcholila zahájením výstavby samostatné nové vlastní budovy, což je v 30leté historii fakulty významným milníkem. Pracoviště a výukové prostory, které byly doposud rozmístěny po celém porubském kampusu, získaly nejen nové umístění, ale také moderní zázemí a vybavení. K velkému stěhování došlo v roce 2014. A od té doby se dá mluvit o nové éře FEI. V této nové éře stáli doposud v čele fakulty Václav Snášel a Pavel Brandstetter. To, co bych si nejvíc považoval, je to, že ta fakulta vystupovala jednotně, že fakulta se snažila společně sama zlepšovat a to si myslím, že se jí podařilo. Takže největší úspěch vidím v tom, že
jsme se nějak dokázali dohodnout na společném postupu a společné práci. Vedení fakulty a celá fakulta prošla velice náročným obdobím, ve kterém proběhly náročné akreditace studijních programů, habilitačních a profesorských řízení, včetně institucionální akreditace, změna metodiky hodnocení vědy a výzkumu, související si potom s mezinárodní evaluací, výstavba nové moderní budovy s excelentním vybavením, audity ISO, restrukturalizace fakulty a samozřejmě také situace s pandemií COVID-19, která způsobila změny v činnosti fakulty a také ve formách výuky. I když je Fakulta elektrotechniky a informatiky třetí nejmladší fakultou univerzity, patří mezi ty nejvýznamnější, a to nejen svou velikostí, ale také svými výsledky a celkovým významem. Hlavní náplní činnosti fakulty je samozřejmě vzdělávání, kdy dnes zde v různých formách studia najdeme přes 2000 studentů, z toho i významnou část studentů ze zahraničí. Dalšími aktivitami, bez nichž moderní fakulta nemůže fungovat a rozvíjet se, jsou věda, výzkum, inovace či spolupráce s průmyslovými partnery. Kromě toho hraje FEI také významnou roli v popularizaci a propagaci technických oborů mezi budoucími studenty a veřejností. Třicet let v historii fakulty není mnoho, ale i za takto krátkou dobu FEI ukázala svou sílu, hodnotu a význam. Vývoj a růst samozřejmě pokračuje. Je jen otázkou, jaké technologie, možnosti a výzvy budoucnost přinese. Už dnes je například k dispozici zcela nová budova zaměřená na výuku těch nejnovějších trendů v oblastech průmyslu 4.0, automotiv či home care. Virtuální realita, big data, autonomní řízení, 5G sítě, smart home a smart grid systémy, e-sport, biomedicína a mnohé další, to jsou pojmy spjaté s moderními technologiemi, které se dnes na fakultě běžně zkoumají a vyučují. Nejen díky tomu, ale také díky průmyslovým partnerům je FEI schopna řešit různé zajímavé, praktické a inovativní projekty. Je dost možné, že výsledky těchto projektů ovlivní budoucnost nás všech. Já bych fakultě popřál, aby se dále rozvíjela přinejmenším takovým tempem, ale pokud možno ještě rychleji, než se rozvíjela teď za těch posledních 10 let a samozřejmě i za celých těch 30 let své existence. No co se může takové fakultě popřát? Jedně mnoho studentů, kteří mají zájem o studium, kteří jsou nadaní, a dále dost velký počet pedagogů, kteří budou studenty nejen učit, ale budou je přesvědčat o tom, že má smysl zůstat, žít a pracovat v tomto kraji. 30leté fakultě přeju to, aby měla dobré studenty, kteří se chtějí něco naučit, a k tomu dobré kantory, kteří je něco naučí. Či vůbec bych nepodceňoval lidi z praxe, kteří mají něco za sebou a mohou jí to dát. Tak fakulta rostla, vzkvétala a doufám, že bude růst a vzkvétat nadále. Takže bych si dovolil přát teda všem pracovníkům naší fakulty, aby se jim dařilo
Já bych chtěl popřát, aby si lidé uvědomili, že tady nejsou jenom proto, že jsou na fakultě z pohledu té vědy, ale že ta věda potom musí také i sloužit, protože aplikovaná věda a součást technologie právě věda je. Takže já pevně věřím, že to je to, co by si tato fakulta zasloužila a myslím si, že na tom pracuje, aby se stala součástí toho našeho budoucího života a nejen v tomto regionu, ale celkově. Tak rád bych jí popřál, aby se jí dařilo to, aby ta fakulta zůstala jednotná, aby se snažila hledat společně nějaké cíle, aby se jí dařilo dosahovat vynikající výsledky a aby tady ta fakulta byla ještě za dalších několik desítek let. Rád bych, aby na fakultě nadále panovala přátelská tvůrčí atmosféra, ve které se budeme rádi scházet a spolu tvořit. Pedagogům bych přál svědomité a pracovité studenty, výzkumníkům bych popřál zajímavé a významné projekty a studentům kvalitní pedagogy. Myslím si, že FEI je dobrá značka, má zvučné jméno, vynikající zázemí, vychovává kvalitní absolventy a produkuje kvalitní výsledky. Rád bych poděkoval všem těm, kteří v minulosti budovali naši fakultu, i těm, kteří v současné době ji rozvíjejí. Jak bude přesně vypadat svět za 30 let, nikdo neví. Věřme ale, že Fakulta elektrotechniky a informatiky bude i nadále jeho významnou součástí.